Rezidenční bydlení doplněné vhodnou občanskou vybaveností. To je úplně nový projekt městské části Praha 12, kdy se sami obyvatelé této městské části rozhodují, jaké nové stavby se objeví v okolí bývalého objektu Modřanského cukrovaru a na břehu Vltavy. Protože začínáme odzadu, začínáme od spolupráce s městskou částí, potažmo s občanem jako takovým, takže proběhly ty dvě kola, v kterých si vlastně občani specifikovali, co by tady případně chtěli mít a co jim tady v okolí chybí. Oceňuju zase lidi, kteří přišli a měli tu sílu, výdrž a chuť vlastně se o tom projektu bavit. V diskuzi s občany Prahy 12 nakonec zvítězily dva zajímavé návrhy, které jsou teď aktuálně ve hře. A z toho potom pracovní skupina vybere jednu finální, která bude dále rozpracována až do územního řízení, stavebního řízení. By se mohly konečně jednou do budoucna Modřany stát nejenom noclehárnou pro Prahu, ale doopravdy funkční žijící čtvrtí pro celou generaci. Obyvatelé Prahy 12 si přejí hlavně, aby byl zachován původní komín bývalého cukrovaru. V jeho okolí si pak představují restaurace, hřiště a další místa určená k rekreačnímu využití. Občané tady chtěli mít území prostupné, chtěli se dostávat k Vltavě a nezanedbatelná určitě je teda i ta funkce rekreační, kterou chtěli zejména využívat v rámci řeky Vltavy. Chybí v naší městské části veškerá občanská vybavenost, takže pokud se budeme bavit o tom, že dojde k nějaké dohodě v rámci výstavby školy, školky, i prodejních ploch, eventuálně ploch pro malou kavárnu, tak jedině jsme rádi. Obyvatelé Prahy 12 mohou již teď téměř s jistotou počítat s občanskou vybaveností, která bude poskytovat různé služby, dále s obchody, restauracemi a vypadá to, že se na břehu Vltavy objeví i loděnice, kde bude mít základnu místní vodácký oddíl. Tady ta lokalita doopravdy navazuje na tu klidnou část, co znamená toho pobřeží té Vltavy. Vítězný projekt bude vybrán na podzim roku 2017. Stavba poté započne na začátku roku 2020. Jana Peterková, Televize Praha.